Dneska tady máme další Nintendo Direct. Je 40. výročí Mária, takže mě zajímá, co nám Nintendo dá. A myslím, že je zbytečný čekat a jako povídat si o tom, co je možný, že v tom Nintendo Directu bude, když už nám vyšel, když se na ně můžeme přímo podívat. Tak jo. Máš 17 plus? Jo, to je na celý Direct. Ok, já už jsem si myslel, jako, že něčím začínáme, něčím jako zajímavým, ale prej ne. Tak to ukáž. Tady ten Direct, sleduju toho záznam ze streamu, začínám tady skoro na půl hodině, protože tak dlouho trvalo, než ten Direct začal. Ale je to hodina 36 minut, takže nás čeká zhruba 65, 66, možná spíš tak 60 reálně, fakt ta hodina, protože bude i nějaká endkarta. Ale hodina novinek od Nintendo, takže mě zajímá jako hodně, co nám Nintendo ukáže. Začínáme rovnou jako 40th anniversary, začínáme rovnou Mariem. OK, tak to je hodně, ty nákresy jsou hodně hustý. Už jenom jako vidět jakýkoliv art, to je ze Sunshineu. Jo, od starého Mária, od toho Odyssey, od nějaký na novější hry. To je hodně hustý. 40. výročí. Hello, I'm Shigeru Miyamoto. We'll start today's Nintendo Direct with the Super Mario Bros. 40th anniversary. Tomorrow, September 13th, marks 40 years since the launch of Super Mario Bros. In Japan. To je hodně hustý. Because so many people have played. Thank you all very much. The Mario games have been supported by evolutions in digital technology and gaming consoles. Additionally, Mario has taken on many Dej mi different novou designs. 3D hru Miyamoto. At the Nintendo Museum, Dej mi novou 3D hru. last year, we've created an art gallery that displays character illustrations drawn during the development of different games. There are also illustrations and pixel art from the Mario series. Also, from now through next September, the ticket for admission will change to the design shown here. OK, And nový lístky do Nintendo muzea. planning a 40th anniversary light display. You'll still need a reservation to enter the museum, but we hope those visiting will check it out. On top of that, earlier in May, following Japan and Hollywood, we opened the third Super Nintendo World theme park at Universal Epic Universe in Orlando, Florida. We hope you can experience the world of Super Mario in real life. Next is more news about Kyoto. We'll be supporting the Kyoto Marathon, which will take place next February. Since its inception in 1985, the Super Mario series has A Mario World, to je nejoblíbenější hra asi. thanks to everyone's support. But this time, Mario himself will be cheering on the runners. This is the race bib that the runners will wear, which has the Nintendo logo on it. We'll be supporting in other ways as well. If you're interested in marathons, why not take the opportunity to run through Kyoto? Also, coming next spring, please take a look at this. Na jaře? 2026? Mario film? Pokračování? Takže Chris Pratt znova bude voiceovat Maria? Je Monty Mole? Já jsem si nejdřív myslel, že to je Magikarp, jo. Než mi došlo, že to je vlastně Cheep. OK, ten hrad vypadá fakt hezky furt. To je úplně nádherný. Mario Galaxy? OK. Tak jo. OK, dobrý, ten hlas Lumy se mi nelíbí, to je dítě. OK. The name of the new movie that Nintendo and Illumination are producing together is the Super Mario Galaxy movie. What kinds of adventures do you think Mario and his friends will have in space? This movie will be the main ve event vesmíru. of the Super Mario Bros. 40th anniversary. Let's also jako, hear some remarks from the vážně movie's prostě co-producer hlavní věc. from Illumination. Hlavní věc, jako na to výročí. As we celebrate Mario's 40th anniversary,
It's an opportunity to reflect on the 4 decades of creativity, imagination, and adventure that Mario has brought to life for fans across generations and around the world. From its groundbreaking world building to its iconic characters and unforgettable music, the Super Mario Brothers have left a lasting impact on the very fabric of our culture. All of us in Illumination feel so fortunate to continue our collaboration with Nintendo as we expand Přijde mi, že tady to není jeho pravý pozadí. Přijde mi, že to je green screen. And while the Super Mario Galaxy games are the core inspiration for our story, nebo prostě jsem... Ne, to fakt je green screen. Se mu nějak divně odráží od hlavy. OK. Our directors Michael Jelinek and Aaron Horvath, along with the extraordinary team of artists at our studio in Paris, are very busy working to No to protože pařížský studio. Což je hodně cool, protože pařížská jako francouzská animace je hodně dobrá. Třeba že Fortiche studio, který dělalo Arcane. Nová hudba. Bože, bro. OK. To jsou noví lidi, ne? Keegan Michael Key as Toad and Kevin Michael Richardson as Kamek. Nejsou to noví lidi? To make progress on the Super Mario Galaxy movie, we look forward to sharing more with you in the future. And until then, thank you and back to you, Miyamoto-san. Thank you, Chris-san. I'm also involved in the production every day and I'm enjoying it. It's a movie worthy of the 40th anniversary. Že na tom pracuje i Nintendo, tak je dobrý. To je dobrý. To je vždycky dobrý. Prosím, novou 3D hru. Prosím. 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 OK. Že re-release Mario Galaxy 2? Re-release. Že to bude prostě nějaká Mario... OK. Re-release obou her. Že to bude nějaký bundle. Jako... Nevypadá to nějak extra úžasně. Ale je to možný, že to je jenom kvůli tomu, že to je jako YouTube komprese. Ale jestli to jako vyjde na Switchi, tak to bude hodně dobrý. No, Rosalina. Dobrý, jako chápu, jsou to jako mega dobré hry, ale už tohle to trvá moc dlouho, prostě. Ja. Upřímně vypadá to podle mě fakt jako stejně, kdybych to měl hrát na výučku, na jako virtual konzole, virtuální víčko, kdybych to měl hrát. To máme jako celý příběh. Řeknu. Super Mario Galaxy 3, pojď mi. To bude to oznámený, ne? Ne. OK. 10.2. Jo, 2.10. Dobře. OK, nový Amiiba. Mario and Luma a Rosalina and Luma. Takže remaster. Nebo ani ne remaster. Hey, hello everyone. I'm Yoshiaki Koizumi. From here, I'll introduce the games that will be released as part of the Super Mario Bros. 40th anniversary.
First, the two games you just saw were developed around the idea of what Mario's adventures would be like in space. The planets have gravity, and seeing Mario not fall off of them while upside down was very impressive, even as a developer. Ano. The second game also returns 15 years after its original release on Wii. To je hrozný, že to je prostě 15 let starý, jenom Galaxy 2. It's now in both games, and we've also added new pages. Je to nějak rozšířený? To je fajn. In addition, the storybook will be available as a real-life product. OK. Tak to je hodně dobrý. The pages I mentioned won't be included, but No. more details, including the release timing, will be available on the My Nintendo Store website later today. To je dobrý. Check that out. To je hodně zajímavý, že fakt udělají reálný fyzický produkt. Super Mario Galaxy plus Super Mario Galaxy 2 will launch on Nintendo Switch, but you can play these games on Nintendo Switch too. Many other Mario titles are also available on Nintendo Switch, so if there's one you haven't played yet, why not take the opportunity to try it? Že to vyjde na obě dvě konzole. Což je škoda. Mohlo to být jenom na Switch 2. Mario games coming to Nintendo Switch 2. A teďka nějaký nový, který jdou jenom na 2. Nová 3D Mario hra. Nová 3D Mario hra. Pořád kopium. Ne, ok, dobrý. No, nový Tennis Aces? Nová tenis hra? Ne, prostě, že to je prosím jenom upgrade pack. Není to upgrade pack. Ach jo. Dobře no. To je fakt extrémně nezajímavý. Into action with new equipment called Fever Rackets. Nezájem. People rally going to build up your fever gauge. Then unleash a fever shot. Freeze the court with the ice racket. Summon mushrooms that shrink your opponents using the mini mushroom racket. Or podvádění. with the shadow racket. There are 30 Já nový design Donkey Konga. Pair them with 38 playable characters, the most in series history, to find your own strategy. Let's see the game modes being served up. Wow. A talking flower provides riveting comments in Okay. mode. Aim for the top by Komentátor z Mario, jak se to jmenuje ta hra? Mario Wonder. play matches with unexpected rules in mix it up mode. Even some where you'll experience wonder effects. In the online modes, choose between casual play with customizable rules in Online Room or go for glory in ranked matches. Ano, všechny hry musí mít ranked mod, definitivně. Joy-Con 2 controller like a racket for a more authentic experience in swing mode. Plus, after encountering monsters Story on mode. Rhode Island, Mario and friends are transformed into Babies? a series of unexpected events in the game's adventure mode. Že story mod, ale mimina. Their tennis skills gone, the babies will need to learn how to play. OK, tak to ale dává smysl. Že jako v dospělosti to jsou profíci, takže z nich udělají děti, aby jako mohli říct, že reset jejich skillů. Nic moc. Úžasný. Děkujeme. Děkujeme, díky Nintendo. Díky za nic. Jo. There are plenty of other modes as well, so please look forward to it. Next, please take a look at this. 3D hra, 3D hra, 3D hra, 3D hra. 3D mainline Mario hra. Ne, OK. DLCčko pro Wonder, nebo upgrade pack na Wonder. More multiplayer mayhem is coming to the Flower Kingdom in Super Mario Bros. Wonder, Nintendo Switch 2 Edition. Plus meet up in Bella Bell Park. A large plaza has been discovered in the Flower Kingdom.
Najednou z ničeho nic ji objevili. Here, you can enjoy a variety of attractions that let you team up with or work against friends and family. Byly prostě jenom multiplayerový módy. Let's go over some of the things you can do. Hra na schovku. Ne, ok, to je něco jiného. Coins as you make your way through the course. And don't miss your chance to get rich. Whoever has the most lives at the end wins. Use items to duke it out. Takže Smash Bros. V Mario hře. And try to survive. Whoever's it at the end loses. Jo, tady to je Run and hide na and babu. tag. If you're tagged, you're it. And the other players get to transform and hide. Takže jako hra na schovku plus prop hunt. Pass the bob-omb to each other so it doesn't explode before you reach the goal. Work together to get to the goal. Place donut blocks while your friends run across them. Takže takový jako fakeový Mario Maker mod. Nebo něco, co bylo na výučku v new hře. Jump in time and the lift will rise. Get in sync, then 1, 2, 3, jump. Takže jako Rhythm Heaven. Plus, there are so many other attractions to enjoy. Grab your friends and family for multiplayer fun in Bell Park. OK. To je taky mid. Dej mi Odyssey 2. Nebo Odyssey Nintendo Switch 2 Edition. Adds other new content Ale as Odyssey well. 2. Look forward to more on that in the future. Super Mario Bros. Wonder, Nintendo Switch 2 Edition, plus Meetup in Bell Ale jako Park věřím, že launches on pro Nintendo tuhletu hru je Switch jednodušší udělat next DLCčko, než prostě udělat novou 3D Mario hru. So long. Dej mi novou 3D Mario hru, prosím. Super Mario Bros. Wonder is getting a Nintendo Switch 2 edition. As its name implies, Meetup in Bell Park adds more multiplayer options to enjoy. It also adds other new content, so stay tuned for more details in the Že, future. jako, jo, nový hry, nový single player mod, to je fajn. Was it something I said? The Talking Flowers. We actually made them. OK. We kind of look alike, huh? Oh, really? Sometimes they'll talk on their own, just like that. Dobře, These talking flowers can make everyday life a little more fun. to je nejvíc random věc ever. Release next spring. To je Okay. ještě víc zbytečný než Alarmo. The Super Mario Bros. 40th anniversary part of this presentation. Co, počkej. Ještě jedna nebo všechny? Já jsem taky neslyšel. 3D Mario hra, 3D Mario hra. 3D Mario hra, 3D Mario. One day, on the island where Yoshi and his friends live, To je ta hra, jo. book named Mr. E Ne, aha. falls from the sky. Já jsem myslel, že to je ta stejná hra, Within its pages about unusual creatures. že to je remaster té hry, kdy byly Mario a Luigi děti a Luigi je musel, nebo Yoshi je musel zachraňovat. Help investigate. First, let's study this flower-like creature. Jo, že to je nová Yoshi hra. Right away. It tastes kind of sweet. You can carry this creature on your back. Touch flower buds with it, and they'll bloom. Jako, je to roztomilá hra, ale As you wander through the je to prostě další jako hra, která je podle mě jako jenom pro děti. And those discoveries will be written down. Hey, we found some dandelions. Touch them and they'll scatter in the air. Oh no, that Wow. creature is stuck. Zaseklý. Seems like the dandelions can absorb nutrients. Oh, they can even cause rocks to crack. OK. Thanks to them, we were able to break the rock. To je strašně extrémně random hra. Vypadá jako taková ta další jako fakeová 3D hra, která je vlastně 2D hra. Vůbec by mě nepřekvapovalo, kdyby tady to běželo ve stejném engineu jako Mario Wonder. Nintendo Switch 2 next spring. To si myslím fakt, že je reálný.
že to postavili na Mario Wonderu, že to jako je jednoduchý. Tady ta hra podle mě jako neprodá moc kopií. Že upřímně jako nic moc. Wow, dík Nintendo. We'll now begin our usual Nintendo Direct. First, we'll introduce games launching on Nintendo Switch. Nintendo Switch 1. Ne nic moc zajímavého. Cryptica? To je... Okay. Jako je to roguelike, roguelike mám rád. Jako vypadá to zajímavě. Ale, no. With the help of magical creatures called Stormhearts, you'll gain permanent upgrades to boost your abilities and help you on your next run. And in couch co-op mode, you can experiment with ability upgrades by combining and sharing power-ups for different playstyles. Si říkám jako, co to reálně jako bude za hru, jaký tam je příběh a tak. Nevypadá to jako Probably Monsters Studio, to o tom jsem neslyšel. Takže Animal Crossing klon? Takový trošku modernější. OK. Zabodne Lokana. Lokana s rohama. OK. Okay, nevypadá to upřímně dvakrát tak špatně, jako jak jsem čekal. Je to zajímavý. Dinkum. Doufám, že to je... Doufám, že Dinkum je jako nějaký australský special slovo. Save a mysterious planet in the platforming adventure Popcom. Team up locally or online in this multiplayer-only game. Okay. Že prostě je to jenom multiplayer hra, takže to je prostě pro 2 lidi. Each adventurer can only fire 2 colors, so you'll need to swap between them during battle. Timing is critical too. Work together to fire colors at the right time to overcome obstacles. Že to je další nějaký studio, který se pokouší udělat něco jako It Takes Two. Nebo prostě nějakou takovouhle jenom jako forstnutou koop-hru. Mohlo by to být zajímavý. Tady to mi přijde, že jako je to moc jednoduchý. Nebo respektive spíš jako moc forsnutý, jako forsnutě jednoduchý. Že to má jenom jednu nějakou gimmicku, kterou tam prostě musí ty lidi používat furt do kolečka. Jo, to je to Maroči Life. Kdy ta hra vychází? To je asi zatím nejzajímavější věc celého Directu. Ten family member, ten takový vajčák. My name is Anne. I can't wait to start living here. Ty královna Alžběta, kámo. I'm so hungry.
food for thought. Yum. Enjoy. Mňam, salát. Looks like that hit the spot. This me looks bored all by their lonesome. Someone needs a pick-me-up. Leave a charcoal with a Granby. Oh, blap. A ten zvuk. Hit it off, all thanks to this meeting. Dong. This is just a small slice Eh? of the life here on the island. Stay tuned for more information in the future. OK, Nintendo zaprej. Ty hlasy jsou superový. A Miu se vrátili. We interrupt to bring you some breaking news. OK. This just in. Following previous reports of a 2026 release date, we can now confirm that Tomodachi Life, Living Jaro. the Dream, launches next spring. Jaro. More on this story as it develops. More on this story as it develops. Super. Jo, to je zajímavý. To je zajímavá věc. In that trailer, Tomodachi Life, Living the Dream will launch next spring. No. Dobře. Čau, typku, vítej zpátky. OK, to je zajímavá věc. O? Including some games that will also be available on Nintendo Switch. Takže vlastně ta předchozí sekce byla jako k ničemu. Protože tady ukážu hry, které vycházejí na oba dva systémy. No. Get over here and choose your fighter in this totally collection of Mortal Kombat classics. This compilation features multiple classic games from the 90s and early 2000s, including arcade, console, and handheld versions. Friendship matters, so fight your pals locally or take the in-game tournament global with added support for online play. Want a break from combat? Dive into an interactive documentary that includes Vážně v tom i dokument. footage and exclusive interviews with the original creators. Prepare to test your might when Mortal Kombat Legacy Collection launches digitally on Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch October 30th and physically Jako, December ono 12th. upřímně dá se počítat s tím, že všechny hry, co vyjdou na Nintendo Switch 1, vyjdou i na Switch 2. Takže jako... Step into the role of Cloud Strife, a former member of Shinra's elite soldier unit. While he is working as a mercenary, the legendary hero Sephiroth, who supposedly died on a past mission, suddenly appears. Kde imunní proti útokům. Is now in your hands. Final Fantasy VII Remake Intergrade launches on the Nintendo Switch 2 system January 27th. Jenom na Switch 2. To se dalo čekat a to si myslím, že je správně. Machines in this action roguelite adventure. Battle foes to rescue robot allies. Collect resources and create a place for others to call home. Dobře. Then customize your weapon classes and unlock powerful abilities. You can also catch fish, harvest crops, and craft items between missions. Online, you can team up with friends in co-op or via game share. To vypadá, že to je nějaký jako další roguelite. Nintendo Switch 2. Linked Banner of the Spark launches on Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch. To vypadá špatný. Later, OK, dneska. Na Switch 2 by to mohla být dobrá hra. Hades 2. To je mega dobrá hra. OK, ten trailer je úžasný. OK, to je superový. OK, ta animace je hodně cool.
O, ten Kronos. You know me, headmistress. I'll do both. Nice. Death to Kronos. Prepare to battle beyond Tak the to underworld of je cool, to je hodně hustá animace. Už to bude oficiálně vycházet? the princess of the underworld to take on the sinister titan of time. Wield powerful weapons of night, the sister blades, the moonstone axe, the witch's staff, and more. Cast a binding circle to ensnare your enemies and gain the upper hand. Along the way, the gods of Olympus will grant you new skills and abilities. Mix and match to find the most powerful combinations. Each time you set out, you'll be faced with different choices. And you'll keep growing stronger and unlocking new upgrades. Discover new secrets and unravel the story. On Nintendo Switch 2, experience the action in up to 120 frames per second in TV mode. Hades 2 launches first for consoles on Nintendo Switch 2 and 25. září. September 25th. Tak to je už jako, to vychází dobře, to je hodně hustý. Jo, Amiibo Air Rider, Air Riders Amiiba. Oh, ok. Bandana Waddle. To je fakt reálně Smash Bros. Klon. Má to Amiiba. OK. To je hodně hustý, to je superový. O? Co? Ono to má, to je dvoudílný Amiibo? OK, dvoudílný Amiiba. Tak to se mi... To je inovace, inovace v Amiibech. Masahiro Sakurai. Nice. To bude velká hra. Air Riders bude velká hra. OK, The Imprisoning War. Nějaký nový updaty. Na Hyrule Warriors. Nějaký nový bossové. Nějaký nový animáci. Age of Imprisonment, ano, pardon. Princess Zelda meets the first king of Hyrule, Rauru, and the queen, Roura. Sonia. She joins Král them to Roury. take on Demon King Ganondorf in a conflict that will come to be known as The Imprisoning War. Take on hordes of enemies as you fight alongside your allies. Like this brave Korok. OK, to je cool. Get familiar with your allies' abilities. OK, Mineru, Out of Mech a Sageové. Zonai devices can bring water, wind, and other effects to combat. Make strategic use of them to counter your enemies and alter the flow of battle. OK. Pair up with nearby allies Elektrický to unleash tornádo. mighty sync strikes. Depending on the pair, sync strikes can deal high damage or have a variety of other effects. Invite a friend to fight alongside you in split-screen co-op. And with Game Share, you can play together on two separate systems, even if only one player has the game. Ten Game Share je dobrá vlastnost. Uncover ancient truths that were only glimpsed in The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom. Oh, OK, to bylo cool. Transformer. Launches on Nintendo Switch 2, November 6th. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. OK. Tak jo, co tam máte dál? Nějaká další podobná hra?
Time for me to head back to the castle. And remember, not a word Remember. about this place to anyone. There's more to the world than this island, and we're going to prove it. Okay, 1, 2, 3. Přemýšlím, jestli jako od někud znám ty postavy, nebo ne? To je ten? Ježiš, Dragon Quest nějaký? Je to možný? Podle mě, no, možná. Kdyby tady to byl hero. Vypadá jak to princ Krasoň. Guided by a mysterious tablet, a group of young heroes embark on a journey to reclaim a lost world. As they venture into the unknown, they'll encounter to fakt vypadá. And a myriad of twists and trials. What Jako awaits Dragon them Quest. beyond it all? Doufám, že mám pravdu teďka, jo. Když jsem to řekl tako skoro s jistotou. Tady to bude podle mě ten hero. Dragon Quest 7. Nějaký remake. OK. A ten voice acting je hrozný. That was Dragon Quest 7 Reimagined. We hope you're looking forward to the journey ahead in this reimagined world. Now, we'd like to announce 2 things. First, here's some news about the Nintendo Today smart device app. Já myslím, že mám dokonce. The app continues to deliver all sorts of information about Nintendo games and characters on a daily basis. Ale vůbec ji nepoužívám. We're adding a new Kirby theme. Oh. We're also delivering information regularly about Kirby Air Riders leading up to the game's release. So please check that out. Secondly, we have news about Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack. Please take a look at this. OK. Nový systém na Expansion Pack? Co je teďka na řadě? GameCube už je, ne, takže víčko. Virtual Boy. Coming to Nintendo Classics. To si dělají prdel. You'll be able to enjoy a collection of Virtual Boy games in stereoscopic 3D. Ve 3D? Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch. Ve 3D? In order to play, you'll need this dedicated accessory. Oni udělali... This recreates the form of the original Virtual Boy hardware by inserting a console to play. Oni udělali znova Virtual Boy. Both Nintendo Switch Oni znova udělali Virtual Boy. Co prosím? Mario's Tennis. Galactic Pinball. Dobře. Telero Boxer and more. The 14 classic games shown here are planned to be released over time. Virtual Boy Nintendo Classics is scheduled to launch February 17th. Cože? The dedicated accessory needed to play Virtual Boy Nintendo Classics will be available in the future. Tak to vůbec nechápu. OK. Co blázni? Okay, let's see some more headlines. The Crimson Butterfly soars again. Tady to mi zase vůbec nic neříká. Okay, tady asi začnu už trošku přeskakovat, protože to trvá fakt dlouho. A tady ty hry, pokud vás to zajímá, určitě se na to podívejte sami. Ale mě to nic neříká. Fatal Frame 2. Od KT je to od stejného studia jako Hyrule Warriors hry. Minimálně ty poslední 2. OK, nový Nintendo Switch 2 edice. To je zajímavý.
Dobře, není to zajímavý. One Piece Pirate Warriors 4. You'll face off against more on-screen enemies than ever before. Že jako asi spoilery na One Piece, I guess. Takže díky Nintendo. Enjoy camera play and more in Overcooked 2. Nintendo Switch 2 Jo, edition. to asi chápu. And reactions while you cook together. To je docela zajímavý. Mouse controls are cropping up in the Nintendo Switch 2 edition of Stardew Valley. Plus, up to 4 friends locally can Lokální split screen. Dobře. And with Game Share, up to 4 players can play together if one person has the game. To je dobrý. 5 new levels, including A Human Fall Flat, Candyland okay. and Museum, are dropping in with Human Fall Flat Nintendo Switch 2 edition. Plus, with mouse controls, you can enjoy a new way to wobble with physics-based fun. A Human Fall Flat je docela dobrá hra. Jako z malý zkušenosti, co s tím mám. Craving more to clean? Power Wash Simulator makes its triumphant return with a shiny new entry in the relaxing Clean 'em Up series. Unholster your washer and effortlessly blast the dirt away as you transform your sullied Prostě surroundings. řekni mi, že to jde hrát jako s myší. Make use of new tools and supplies, including enhanced soap, a surface cleaner, additional power washers, and rigging equipment for those hard-to-reach places. Wash your way through a fresh campaign as you explore even more Nový of místa. Muckingham. Then venture into Muck. new grimy locations, including Detergento and Lubra City. After a hard day's work, take some time to unwind in your home base and spruce up the place with furniture and accessories you've collected. And for the first time, up to 4 players can make progress in the campaign together in online co-op. Or split the work between 2 players with local split screen. Very satisfying indeed. Sit back, relax, and clean to your heart's content when Power Wash Simulator 2 launches on the Nintendo Switch 2 system this fall. This fall. The fruit matching phenomenon Suika Game 2? Suika Game is back. Suika Game 2? Oh. This time, the fruit Suika falls Game toward the center Plane. of a circle, and you can drop it from any angle. It's 360 degrees of fruit dropping fun. If you combine fruits a certain number of times, it's Super Evolution time. When this is active, you can earn bonus points based on the number of fruits you merge. Jako prostě kombo. Plus, with the Nintendo Switch 2 version, Oh, you can okay. play with others locally via Game Share. A to jde hrát jako víc lidí najednou, to je hodně hustý, to je super. Drop and merge fruit together in co-op. Rotate, aim, and go for the watermelon when OK. Jak se to natahuje, ta membrána. Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch. Tuhle zimu. Tuhletu hru si neironicky koupím. To je jediná hra, která jako mě k tomu takhle jako nabádá. Tohle bude Metroid, že? Vypadá to jako Metroid. Nebo jako Bayonetta. Ale ne, je to Metroid. Samus má docela hustou motorku. Tady ty levely ve hrách mě vždycky strašně bavily. Se strašně bavily. Když se prostě takhle jako musí za něčím jezdit. To je obrovský pain. Jako, hrát takovouhle hru z první osoby s ovladačem, věřím, že musí být hrozný. Prosím, řekněte mi, že Metroid 4 podporuje jako mouse mod, zase s tím joyconem jedním. Prosím, že ano, protože to jinak bude jako
extrémně hrozný. Nintendo Switch 2 Edition. Proč to vychází na oboje? Měl to dát jenom na Switch 2, bylo by to mnohem lepší. V prosinci už, OK. Začínají už vycházet věci předem, aby se ty lidi nahypovali. Uvidíme, no. A co je tohle? Banán? Donkey Kong? Oh. DLCčko už jako hno. Cože? Takhle rychle? OK. If you finish the main game story, VoidCon will offer you a position in the ranks of the Void Company. Void Company. Your mission? Collect as much shiny green ore as you can. Emerald Rush. Okay, nějaký nový minigame mod. Within the time limit to clear each round. The key to amassing emeralds is collecting fossils to gain perks. Collect a fossil and you'll get to pick from 3 random ones. Perks have different effects, like getting more emeralds from defeated enemies or more jam-packed treasure chests. Takže to je takovej jako roguelike game mod. To je zajímavý. Stack perks, then collect oodles of emeralds. You can also smash Vanadium gems to gain random skills that power up Donkey Kong during your run. Si běží přes vodu, jenom aby se dostal k těm emeraldům na té druhé straně. To je hodně dobrý. But fossil and Vanadium gem locations stay the same. Refine your winning strategy with each go. Okay, že ty fosilie jsou furt na stejném místě, je takový jako ale je to roguelike game mod, což je super. Dokud nikdo nenajde nějakou jako perfektní cestu a potom je to jako vyřešený. OK, tak to je hodně hustý. Later today, už dneska? OK, to je hodně hustý. To je hodně dobrý krok, to je hodně hustý krok. Please look forward to collecting lots of emeralds in Emerald Rush and exploring this modern take on DK Island. To je jako úplně superový, to je úžasný. To byl hodně dobrý krok, to jsem nečekal. Je nějaký Pokémon Legends ZA zprávy? Je to? To je hodně zajímavý. Takže Animal Crossing, ale Pokémon. Oh, that's Bulbasaur, a grass-type Pokémon. Animal Crossing, ale Pokémon. Looks like Ditto's got an idea. By learning this move, you can make grass grow. Squirtle's water gun will keep it all healthy. As nature flourishes, so do the Pokémon. Dobře.
to build with. Till the fields and grow delicious crops. A proč to musí být člověk? Proč to nemůže být prostě Ditto? To by podle mě bylo jako, mně by se to líbilo víc. Ale je to zajímavý. Je prostě to je fakt jako Animal Crossing, ale Pokémon. Reálně. No need to rush though. Go at your own pace. And you'll have a wonderful space before you know it. Oni si postavili vlastní Pokémon centrum. Pokémon Pokopia. Pokopia. Game Freak a Kate, OK, Katie má hodně projektů, to je hodně hustý. Neříkejte tomu Pokémon Game, prosím. To je jako extrémní spin-off. OK. Legends EA? Legends EA tentokrát. Nintendo Switch 2 Edition. To je jako hodně velký rozdíl, ten Day Night Cycle, to je cool. Co? Chespin, Delphox, ano. Chestnut, pardon, ne Chespin, to je menší revoluce, ne. Myslím si, že jo. Mega Absol, známe. Mega Star 3? Ukaž to. Okay, ten vypadá hustě. Delphox, ujde. A Greninja takovej meh. Jako čekal jsem trošku lepší ty jako animace. To jsou nějaký nový, o kterých už víme. Ten Mega Malimar vypadá hodně dobře. Ten Mega Ampharos je cool. A teda asi se mi líbí nejvíc ten Chestnut. Zygarde. October 16th. To už je brzo. It appears that new mega evolved Pokémon have been discovered in Lumio City, where people and Pokémon. Jo, Mega Delphox je taky dobrý, ale ten Mega Greninja je takovej ne. OK, to bude to Pokémon Champions určitě. Hupa. Něco dalšího jako s Megastonama? Mega Raichu. Mega Raichu a Mega Pikachu. OK. Je to poprvé, co jako Mega Dimension. Ne? Už teďka oznamujou DLCčko. Ještě předtím, než vyšla hra, tak oznamujou DLCčko. OK. Jo, dobrý. Že Mega Raichu X, Mega Raichu Y. I see. To jsem udělal chybu. Já nevím. Ach jo. Hnedka mi to jako trošku zhoršilo na jako můj náladu. Moje to jako, jak jsem navnaděnej na Pokémon Legends ZA. Protože jako ještě předtím, než to vyjde, tak pro to oznámit DLCčko je prostě za mě trapný. Tady to nevím, co je za hru. To je něco Persona? Ne? Ne, jo. Já jsem si to splet s tou sérií, díky který vznikla Persona. OK, to je to zajímavý. Dynasty Warriors je hustá hra. Je to taková taky hack and slash hra, hodně podobná jako těm Hyrule Warriors hrám.
Okay. Jo, a ještě má DLCčko. Super, dík. Ok, tady to mě zajímá víc. Vzhledem k tomu, že mám teďka začínat streamovat jako první hru, tady tohletu. První Monster Hunter Stories. Tak se na tu trojku rád víc podívám. Oh, monsters. Ok, trošku to bylo takový zabagovaný ten jeden switch. Ok. Rathalos, ok, cool. Děkuji, všechno možný může skamenět. Raise your monsters. My little monsty. Monsty bobík. Monster Hunter Stories 3. Twisted Reflection. Source onto Nintendo Switch 2. March 13. Březen. Musíme do března stihnout dohrát 1 a 2. Ok, tak je nějaký jenom rychlý ukázky. Two Point Museum bylo zasekaný už jenom z toho traileru. Takže to podle mě bude veliká bolest, tady ta hra. Disgaea? Vůbec neznám, vůbec netuším, co to je. Ale nevypadá to špatně. eSports FC, O tom jsme trošku zjistili víc, vypadá to zajímavě, ale prý to je strašně špatný. Dragon Quest ten by mohl být dobrý, ale nic o tom nevím. Jako o těch remakách, jaký jsou. Virtua Fighter 5. OK, to taky slyším poprvé. Lego Voyages. To myslím, že už vyšlo, to jenom jako přichází nově na Switch. Takže to je takový... Little Nightmares 3. OK. To myslím, že vychází jako úplně jako čerstvě. To by mohlo být fajn. Persona 3 Reload. Persona hry jsou super. Tak jo. Ještě něco? Nějaký poslední super trailer? Bude to na to The Dusk Bloods? Myslím si, že ne, protože myslím, že tam nemají telefony. Tak to bude Resident Evil? Možná Resident Evil? Jo, to je, myslím, že je Resident Evil. Capcom. Bude to Resident Evil, ne? Nebo nevím. Ale jako voice acting, ta hra vypadá docela dobře na to, že to je na Nintendo. Na počítači to bude vypadat 3x líp. To si fakt myslím, že je Resident Evil, ale nejsem si jistý. Myslím, že to vyvíjí Capcom, ale nejsem si fakt jistý. OK. To je jako hodně hororový. Podle mě jenom kvůli tomu to dostalo ten větší age rating. Oh, creepy. Hra mi si něco poznám, ale já ještě nic furt nevidím. Izolace. Jo, Resident Evil. To je Umbrella logo. Requiem. OK, to je cool, že to vychází i na Switch. Creepy.
Zajímavý. A teď to je Resident Evil 7. Resident Evil 8. No, ok. Vychází tehdy na Switch 2. A brand new entry in the Resident Evil series is launching on Nintendo Switch 2. We hope you're looking forward to Resident Evil Requiem, where you'll face unknown nightmares. Plus, Resident Evil 7 Biohazard, the first in the series with a first-person perspective. And Resident Evil Village, which broke new ground for the series, also launched the same day. Všechny tady ty 3 hry vyjdou ve stejný den. Zajímavý. Thank you for watching so far. No. Next will be our last announcement. Please take a look. Pojď něco velkýho. Teďka mi dej tu 3D Mario hru a budu spokojený. Ne, to je ano. Je to ano? To není ano. Co to je zač? Co to je za týpka? Toho neznám. Heroic Games? Co pak jsou Heroic Games? OK. O! OK, dobře. Fire Emblem. OK. To se mi líbí. To je hodně hezký Fire Emblem. To vypadá jako Alucard. Vlastně Dietrich. OK. To je fakt Alucard. To jako nikdo mi nemůže jako sebrat. Fortune's Weave. Actually, to vypadá dobře. Tato hra se mi líbí. O? Ty zpátky? 26, OK. A ještě mi prosím řekni, že to vyjde jenom na Switch 2 a budu spokojený. That was the trailer for Fire Emblem Fortune's Weave, the latest in the series. This intertwining story happens alongside the thrilling, heroic games. What kinds of stories await? Please stay tuned for future updates. Okay. That's all for today's Nintendo Okay. Direct. Thank you for watching. Zajímavý. Jako byl to takový velký nothing burger, ale aspoň tam je něco zajímavého. Myslím si, že jo, asi. Takže zajímá mě to váš názor. Nechte komentář, podívejte se na Discordu určitě se o tom ještě budeme bavit. Ale to je tak všechno. Jako čekal jsem asi trošku víc. Určitě jsem doufal v něco víc. Doufal jsem, že fakt bude oznámená nějaká 3D Mario hra. Doufal jsem, že budou s náma sdílet aspoň nějaké informace o tom Legend of Zelda filmu. Ale co jsme dostali, tak je prostě spoustu DLCček. Taky pro hru, která ještě ani nevyšla. Potom pro 2D Mario hru, která je taková A já nevím. Já jsem si z toho Directu nic moc neodnes. Ty Amiiba pro Air Riders jsou cool. Air Riders je hodně cool hra. Ale to je jenom proto, že v tom má prsty Sakurai. Ale já nevím.
Fire Emblem vypadá cool, ale to tak, já nevím. To je taková reakce, já nevím. Asi bych dal 4 nebo 5 z 10, asi stejně jako Kuba, co psal. No nic, to je každopádně všechno. Zase někdy příště. Čau.